Moji milí přátelé, já vás zdravím. Kdo mě neznáte, tak moje jméno je Monika Urbanová a teď v současné době Monika Urban Samasery, protože jsem přijala jméno mého muže. A já vás vítám v tomto videu, kdy vám chci objasnit, co budete hledat nebo pozorovat ve videích, které se skrývají pod pokornou cestou alchymisty. Tento seriál jsem vymyslela, protože už více jak 10 let se zaobírám různou celostní medicínou a zaujala mě právě medicína UNAMI a zaujala mě perská medicína. Přivolal mě Egypt a začala jsem tvořit. Začala jsem tvořit určité produkty, projekty, které se dotýkají dávných a dávných receptur, které se dotýkají dávných a dávných moudrostí našich předků, respektive těch třeba egyptských a z jiných kultur. To znamená, vy se v tomto seriále budete potkávat s videí, které budou představovat jednotlivé produkty a zároveň se také budete v tomto seriálu na cestě pokojného bojovníka, občas je to opravdu bojovník, ale pokojného alchymisty, se budete potkávat se zajímavostmi z mých cest, z mých poznání, z mých vlastně setkáních osobních, které mě velmi obohacují a z kterých čerpám, když vyrábím nebo když připravujeme pro vás naše produkty. Co můžete v nich vidět, čím jsme vlastně exkluzivní. Já osobně věřím a všichni lidé, kteří se mnou tvoří v tom mém týmu, věří, že záměr a energie, která je vložena do těchto produktů, tak se pozitivně šíří a zároveň opravdu držíme ten standard toho, že vše tvoříme srdcem. A tím, jak do toho vkládáme ty staré moudrosti, tak se naše výrobky stávají exkluzivními, unikátními, jsou ojedinělými. Nejde je vlastně, když bychom se bavili v konkurenční řeči, vůbec porovnat s nějakou konkurencí, protože je opravdu tvoříme tak individuálně, ojediněle, že jsou opravdu prostě jedním na trhu. Ta cesta pokojného alchymisty vede k tomu, abyste se naučili objevovat, naučili jste se využívat všech možností, které máme pro ovlivnění nejenom sama sebe, ale čím dál tím víc zjišťuju, že vlastně tou naší tvorbou ovlivňujeme i naše epigenetické kódy, které jsou důležité pro nás a pro naše generace. To znamená, znova objevujeme tajemství, které již popisovali, ať už to byli staří Egypťané, nebo ať už to byla Mezopotámie, a přinášíme to do naší doby, která se možná trošičku od toho oddaluje. A tak na této cestě budete moci prozkoumat jednak moji osobu, to znamená na cestě, kterou vedu, na cestě, co se mi objevuje, co jsem objevila, co se stalo, co se vlastně odehrálo na té cestě. Pak budete moct objevit naše luxusní egyptské olejové parfémy, které jsou míchány na základě autorských receptur. To znamená, vycházeli jsme vlastně z té staré alchymie parfémářství, která fungovala už v Mezopotámii, a vycházíme z toho, že každá vůně nese vlastně určitý záměr, ale o tom se dozvíte víc ve videu, co vlastně vůně znamenají a co nám vlastně do života přinášejí. Další etapou budou moje milované, oblíbené, lisované oleje za studena, protože my dneska většinou olej známe v provedení, že je to vlastně kuchyňská pomůcka, ale v dřívějších dobách vlastně lisování oleje bylo i záležitostí léčebnou. To znamená, tady já jsem se uchýlila i ke starým informacím, které jsou ze vzácných papírů, které vlastním ve sbírce, a zároveň jsem se tam napojila na perské dovednosti, které potom sloužily jako inspirace pro ajurvédu nebo čínskou medicínu. Takže tady v Orientu se často smějí a říkají, ti Číňané, protože měli lodě, tak nám to odvezli vlastně do světa, a to samé i s tou Indií, která třeba víceméně začala používat kadidlo a přitom dělala velké výpravy třeba do Ománu, aby objevili tuhle zemi zaslíbenou třeba kadidlo. Takže to je taková zajímavost. A další etapou budou naše unikátní mixy, které, když to tak jakoby řeknu, budou sloužit pro vaši
dobrou mysl, dobré naladění a dobré vlastně secítění se. To znamená, to jsou vlastně takové 3 kategorie našich produktů a pak nevím, co přinese cesta pokojného alchymisty, protože alchymista spojuje zdánlivě nespojitelné, syntézuje zdánlivě nesyntetické a propojuje věci, které se nám mohou být zvláštní. To znamená, protože jsem na této cestě a už jsem na ní dlouhodobě, tak určitě se tam objeví mnoho dalších zajímavostí, které mě právě na této cestě potkají. Já vás zvu s láskou, srdcem do tohoto seriálu, který bude opravdu o té alchymistické duši a bude přinášet takové ty informace a možná vám přinese určitý styl nachytření, radosti a prospěchu, orientaci a já věřím, že si moji cestu oblíbíte a že si oblíbíte i to, co je uvnitř těch našich výrobků, produktů, protože oni nesou obrovskou esenci moudrosti z těch dob dávných a obrovsky nás obohacují. To znamená, objevte se mnou stejně jako já zlatonosnou rudu v podobě těch nejpřírodnějších, nejzákladnějších informací, které můžeme zprostředkovat skrze vůně, skrze oleje nebo skrze určité směsi, které vznikají. Takže vítejte na pokojné cestě alchymisty a objevujte se mnou zlatonosnou rudu. Já se na vás těším a pozorujte ta videa, pokud se vám líbí, můžete je šířit dál. Je to všechno pro vás informační a já se budu snažit vám přinášet informace tak, jak jsou v té ryzosti a dávat to do souvislostí s tou naší dobou. Takže ještě jednou mějte se krásně a vítejte na cestě pokojného alchymisty.